Dobrý večer, dnes vám řeknu něco o alternativních pedagogických směrech a blíže vám rozeberu Waldorfskou školu. Alternativní pedagogické směry vznikly jako reakce na klasické školství, které se kdysi soustředilo hlavně na výkon, disciplínu a frontální výuku. Tyto nové směry hledaly ličtější a svobodnější cesty, které by vedly dítě k poznání, zodpovědnosti a vnitřní motivaci. Hlavní myšlenkou alternativních směrů je to, že dítě není prázdná nádoba, do které se jenom vlévají informace a dovednosti, ale je to osobnost, která má své zájmy, tempo a potenciál. Cílem je proto rozvíjet dítě komplexně a nejenom intelektuálně. Proto se v těchto směrech apeluje i na tvořivost, citový život, morálku a sociální dovednosti. Všechno by mělo mít také praktický ráz. Učitel u těchto směrů není autoritativní postavou, ale je to spíš průvodce, který dítěti pomáhá svět objevovat. K nejznámějším alternativním směrům patří Waldorfská škola, Montessori pedagogika, Jenský plán, Freitnetova škola a Daltonský plán. Každý z těchto směrů má své specifika, ale myšlenka zůstává stejná. Teď vám řeknu něco o Waldorfské škole. Waldorfská škola je nejrozšířenějším pedagogickým směrem na světě. Vznikla po první světové válce v Německu. Založil ji rakouský filozof Rudolf Steiner, který dostal nabídku založit školu pro děti dělníků z továrny Waldorf Astoria. Odtud vlastně pochází i název školy. Základem této školy je myšlenka, že vzdělávání rozvíjí jak tělo, tak i duši a ducha dítěte. Steiner rozlišoval 3 vývojová období. Do 7 let, kdy se dítě učí hlavně napodobováním a potřebuje mít pocit bezpečí, rytmus a tvořivé hry k tomu učení. Od 7 do 14 let se učí skrze obraznost, umění, příběhy a emoce. Od 14 let a výše se u dítěte rozvíjí rozumové myšlení a kritické myšlení. Důraz je kladen hlavně na umělecké a praktické činnosti, takže například matematika nebo fyzika se učí tancem, hudbou, malbou nebo divadlem. Dále je důležité epochové vyučování. To znamená, že jedna látka se probírá klidně i několik týdnů, první 2 hodiny každý den. Tímto se to dítě naučí látku víc do hloubky a neprobere jenom tak povrchně. Na epochové vyučování navazují epochové sešity, což jsou vlastně sešity, které si vytváří sami děti, kam si zaznamenávají a ilustrují to, co se v daný den naučili. Ve Waldorfské škole totiž neexistují normální učebnice. Důraz je kladen taky na vztah mezi žákem a učitelem. To znamená, že jeden učitel má jednu třídu od 1. až do 9. ročníku. Hodnocení bývá často slovní, protože chtějí rozvíjet žáka a ne soutěživost mezi žáky. Waldorfská pedagogika má ale i své kritiky. Někomu totiž vadí vazba Waldorfské pedagogiky na Steinerovu antroposofii, nebo to, že je zde kladen menší důraz na digitální technologie a klasické testování, testy nebo ústním zkoušením. Na druhou stranu dítě, které by v normální škole nezapadlo, v téhle škole rozkvete.
Děkuji za pozornost.